Přátelé, kamarádi, dobrý den, já vás vítám opět u dalšího videa, moje jméno je Honza Bouma a dnešní video bude na téma elektromobilita. Tak pojďme na to. Já už jsem se tomuhle tématu na svém kanále možná trošku věnoval, nejsem si tím úplně jistý, ale ten dnešní pohled bych chtěl pojmout trošku jinak z pohledu vozíčkáře. Možná si říkáte, co je na tom jinýho, kde je ta změna, jako tam žádná změna být nemůže. Ale ona tam je a je jich tam několik, tak se na to pojďme postupně podívat. Ta první a zásadní změna je nabíjení. Já jsem kdysi s elektromobilem jezdil, bylo to super, taky z té doby jsem takový nadšenej a jednou bych si elektromobil rád pořídil, ale promlouvá mi tam do toho ještě trošku záležitost, co se týče příspěvků, který my vozíčkáři můžeme získat, k tomu se taky dostaneme. Ale teď se vraťme zpátky k tomu nabíjení. Vozíčkář, když přijede s normálním spalovákem k benzínce, tak v naprostý většině případů třikrát zatroubí, vyleze někdo z obsluhy a tomu vozíčkáři natankuje. Vy pak zaplatíte cash, buď přímo tomu, kdo vám tankoval, nebo když se nebojíte, dáte mu kartu s pinem do ruky, nebo prostě vystoupíte a jenom zaplatíte na kase. Tohle je jednoduchý a funguje to. Samozřejmě někdy máte kliku, troubíte a obsluha nevyleze, což může být občas trošku blbý, když máte v nádrži rezervu třeba na 30 km, protože už vám předcházejících 30 km svítí hladový oko a vy jste chtěli dojet k té konkrétní pumpě, protože tam prodávají dobrou bagetu, kterou si chcete rovnou dát, protože jedete daleko a chcete se najíst. I takový věci se můžou stát. Jak je to u dobíjecích stanic? No, ty většinou máte někde v obchoďáku nebo někde na parkovišti a tam z podstaty věci žádná obsluha není. A můžu vám říct, že pokud chcete táhnout ten nabíjecí kabel, tak abyste se ho zasunuli do auta, máte v obě ruce plný berlí a teď to musíte nějak vzít, nějak to tam zacvaknout, tak to vůbec není sranda a občas to vede k pěkným karambolům. Naštěstí musím říct, lidi jsou hodní a jsou hodní všude na světě, jsou hodní v Čechách, jsou hodní v Americe a dovolím si tvrdit, že i všude jinde. A když vás vidějí, jak se perete s nabíječkou, máte berle v ruce. Když máte štěstí, tak se k té nabíječce ani nedostanete, protože mezi parkovacím místem a tou nabíječkou je takovýhle obrubný, který já prostě nevylezu, tak většinou někdo přijde. A i když se trošku třeba bojí, protože elektromobilitu nezná, tak nabídne pomoc. A vy, když se domluvíte a řeknete tomu dotyčnému, jak a s čím potřebujete pomoc, tak se k tomu nabíjení nakonec dostanete. Ale už je to takový méně komfortní. Další záležitostí jsou záchody. Když nabíjíte někde na parkovišti, no tak zpravidla tam buď záchod není, nebo není vozíčkářský, anebo máte štěstí a ten záchod tam je. Co tím chci říct? Ta infrastruktura těch nabíječek, co se týče počtu, tak si dovolím tvrdit, že není vůbec špatná. Ale co se týče toho zázemí kolem, tak to není úplně ideální a když do toho přimícháte invalidní vozík nebo nějaký jiný pohybový postižení. Nechci tady úplně zabíhat do jiných postižení, takže to zúžím jenom na to pohybový postižení, který se týká mě osobně a tamto zázemí je občas problémový. Spíš často než občas. A je to i na západ od nás. A teďka co s tím, že jo? Já třeba strašně rád bych si elektroauto pořídil. Mám s tím zkušenost. Je to skvělý, když si dobře vyberete a máte dobrý dojezd, tak se to dá úplně v pohodě používat. Čemu říkáte dobrý dojezd? To je do jistý míry subjektivní otázka.
každý jezdí jinak, každý jezdí jiný trasy, ale já jsem vždycky říkal, že potřebuju, aby elektroauto mělo garantovaný dojezd 350 až 400 km. I kdyby trakaře padaly, kdyby topilo, kdyby běžela klimatizace, kdybych jel do kopce z kopce po dálnici 350 až 400 km. Proč? Protože většinou, když někde jedu, tak jedu třeba Brno-Praha nebo Brno-Ostrava a to je zhruba 200 km, což je tak jako max, co já jsem ochotnej dát na jeden zátah bez pauzy. Když jedu delší trasu, tak už si prostě zastavím na pumpě, zajdu si na záchod, dám si kafe, dám si jídlo. A pokud si tu zastávku naplánuju někde, kde bude nabíječka a bude tam i odpovídající zázemí, tak nemám problém dát auto na nabíječku, udělat si zastávku po týhle zhruba 250-kilometrový trase. Odpočinu si a v rámci toho odpočinku se to auto úplně v pohodě nabije. Průšvih je, když vám automobilka řekne, jo, my máme dojezd 350 km a najednou zjistíte, že je zima, pustíte si topení a máte dojezd 150 km. No při představě, že já naberu svoje děti v Brně a budu s nima chtít dojet za babičkou do Sedlčan, budu cestou muset stavět, protože prostě nebudeme v autě mrznout, anebo v létě druhý extrém, nebudeme tam padat vedrem, protože tu klimu máme. A já díky tomu budu muset zastavit někde u Humpolce a dát auto na nabíječku. No tak to díky pěkně, to mě ty děti sežerou. A to je fakt jako na prd. Když to bude mít garantovaný dojezd 350 km, opravdu je to v pohodě. Když zmíním tuhle tu trasu Brno a moji rodiče, tak to je cirka nějakých 220 km. A já jsem říkal 300, 350. Původně jsem říkal 350 až 400. Vidíte, už jako slevuju, ale po těch 350 bych neradšel. Proč? Ať mám rezervu. Skysnu někde na dálnici, někde v koloně, budu si chtít zachovat komfort v kabině, tak potřebuji mít nějakou rezervu, z který brát. A když budu mít tenhle ten dojezd, tak fakt nemám problém, protože dojedu, píchnu auto do zásuvky normálně do 400 V a v pohodě nabiju. A tak se možná ptáte, no a proč jsi elektroauto nekoupil? No, protože se tady jedná i o to, že jako vozíčkář můžu čerpat příspěvek na pořízení auta. Ten příspěvek je, a já teď nevím přesně, jo, nemám to v hlavě, ale mám pocit, že to je příspěvek 200 tisíc na 7 let. To znamená, že to auto musíte 7 let mít, což jako dobrý životnost akumulátoru a tohle z toho. O to fakt nemám strach, jo, pokud se k té batatce budete chovat normálně, notabene koupíte si nějaký auto, který bude mít třeba železofosfátovou baterku, tak tam už vůbec ne. Nemám na to úplně odvahu zatím. Kdybych třeba věděl, že si to elektroauto můžu koupit, za rok, za dva zjistím, že mi to nevyhovuje, tak ho můžu prodat a nemusím nic dalšího řešit, tak bych to možná zkusil nějak vymyslet. Ale takhle jednak ty elektroauta jsou dražší, ne že ne, a druhá, nejsem si tím úplně jistý. A to je takový možná trošku apel, prosba. Uvidíme, jestli se mi to podaří, ale chtěl bych tohle video poslat do nějakých automobilek, které by mě zajímaly. Jestli by mi třeba nějaký auto dlouhodobě nepůjčili na to, abych si to mohl v pohodě vyzkoušet. Já mám k dispozici přenosný ruční řízení, který používám, když někam cestuju, když jedu třeba někam na dovolenou, používám ho v Americe
A tam vlastně cvaknete, konec konců já jsem na to dělal shortcut video, tak na něj když tak hodím odkaz. Takže kdyby se někdo našel, kdo mi to auto třeba dlouhodobě spůjčil, tak já tam můžu tohle z toho řízení cvaknout a nemusím do toho auta nic vrtat, nemusím v něm nadělat žádné škody. Uvidíme, jestli to vůbec někam pošlu, jestli na to najdu odvahu, ale zkusím to. Proč ne? Protože když by mi ho třeba na nějakou dobu půjčili, tak pak se můžeme domluvit i na nějakém odkupu, nebo se můžeme domluvit i na nějaký mediální spolupráci, jakože vozíčkář s elektroautem, to asi to za stolika nebude, tak to možná zkusím tímhle směrem. Možná, že to zkusím poslat i do Tesly, ale tam bych to moc nedával, ale kdo to neskusí, tak ten nic nezjistí. To ostatně platí ve všem. Já bych elektroauto zkusit chtěl a ptáte se mě proč? Možná i právě proto, že používám ruční řízení. Spousta elektroaut, dovolím si tvrdit, že asi většina, umí věc, který se říká takzvaný one pedal driving. To znamená, že řídíte jenom jedním pedálem a prakticky nepoužíváte brzdu, protože brzdíte motorem, brzdíte rekuperací. A když to máte dobře nastavený, tak ta rekuperace v momentě, kdy absolutně sundáte nohu, v mém případě ruku z plynu, je taková, že to auto zastaví a zastaví celkem prudce. Takže vy si to můžete ovládat jen a pouze polohou plynu a tím, jak moc nebo jak málo ho máte zmáčknutý. Což by třeba pro mě, jako pro člověka, který řídí rukama, má ty dva pedály svedeny do jedné páky, tak by to mohlo být docela zajímavý a z dlouhodobého pohledu užitečný. Nebudu tady říkat takový ty řeči, že elektromobilita je budoucnost a že jednou budeme elektromobilama jezdit všichni. Já si to úplně nemyslím. Já si totiž myslím, že ta elektromobilita v momentě, pokud začne být schopná samostatně existovat bez dotací, což věřím, že je možný, tak může úplně v pohodě stát vedle dosavadních spalovacích motorů. Stejně jako stojí benzín vedle nafty, tak tam vedle postavíme ještě elektromobily, případně ještě nějaký další alternativní pohon. Vidíte, já bych vlastně dokonce zapomněl na auta na LPG, auta na CNG, což jsou vlastně všechno spalovací motory, ale mění se tam to palivo jako takový. A nesmíme tady zapomenout ani na auta na vodík. Myslím si, že ta základní lidská svoboda a lidská radost pramení právě z toho, že si člověk může vybrat. Takže si budeme moct vybrat, jestli budeme jezdit naftou, benzínem, elektrem, vodíkem nebo něčím dalším, možná auta na stlačený vzduch, vím já, těžko říct, ale důležitá je právě ta možnost vybrat si. Mám elektromobily rád, ano, určitě jo. Elektrický City Goučko bylo skvělý, když to nemělo ty různý omezení a omezovače, tak to bylo nejrychlejší auto ve své kategorii. Že jste někdy měli pocit, že se vznese, ale bylo úžasné. I spousta dalších elektrických aut má něco do sebe, jsou rychlí, svižný a ten dojezd není až tak tragický, i když jo, najdou se modely, který jsou tragický nebo vzhledem ke svým určení jsou naprosto tragický. Nechci tady jmenovat, ale vy, kdo mě znáte, tak asi budete vědět, na co narážím.
na co jsem měl zálusk a co jsem si nakonec právě kvůli dojezdu nepořídil. Tak jo, dejte mi vědět, co si o elektromobilitě myslíte vy. Pokud se vám video líbilo, tak mě můžete podpořit tady tím QR kódem, co vidíte nahoře. Případně se můžete podívat na moje webovky. Dejte like a odběr a já se budu těšit zase na viděnou u dalšího videa. Mějte se krásně.